Jsem náramně spokojený s tím, jak konference proběhla od A do Z. Kolegové udělali obrovský kus práce a zvládli jsme komplexně udělat konferenci v podstatě vzdělávacího charakteru, ukázat průřezem klientům možnost skloubit neskloubitelné. Takže z mého pohledu vznikla v podstatě aktivita, která je svým způsobem jedinečná v rámci řekl republiky. Konference celkově se mi velice líbila. Líbila se mi rozmanitost mluvčích, prostě se střídali různá témata. Bylo to velice pro mě podnětné. Myslím si, že byly super, byly zaměřené i informativně, i mohla bych to říct takovou hrou, což pro mě bylo přínosem, protože jsem ztratila trošku ostych, což bylo potřeba. Seznámila jsem se s novými lidmi, vyhrála jsem poukaz na jazykový kurz na Maltě, což je velmi inspirující, takže si myslím, že to bylo super. Ocenil bych uvolněnou atmosféru, která tady byla, a informace, které jsem dostal, zejména týkající se networkingu, což pro mě bylo v tomto okamžiku, než jsem sem přišel sprosté slovo. It was really a great experience for me to come meet young working professionals, try to find new opportunities and new channels to study abroad, or potentially find new ways to study through online platforms that we offered and so forth. This was my first time participating at this conference. I think it was a very well organized conference, and over 2 days the main advantage was to meet people from different sectors of life, different lines of business, and through the networking sessions we had, we could learn a lot from each other. Ne, určitě to bylo zajímavé setkání, byly tady zajímavé přednášky. V rámci prezentací hodně mě zaujalo možnost studia online, probíral jsem to s Barbarou. To si myslím, že je dneska hodně zajímavá věc, která třeba pro mnohé lidi, kteří jsou zaneprázdnění a nemají moc prostoru, tak můžou takové věci využít. I thought the conference program was intensive. I thought it was varied. I think you had a lot of input from speakers with a very different view, looking at very different aspects of business life, business culture, language. Yeah, a very good, intensive program. Well, it was interesting. I never heard so much Czech language in my life, to tell you the truth. And it was a different, for me, a different experience, because usually I'm spending my business time with people from the same industry. And at this conference, there were people from completely different backgrounds, working in different fields, and having also different views. I would suggest more to also add in the current conference you are having some topics about, online studies, providing to students new technologies of what they can do and how they can use, new ways of studying. Do programu bych zařadila trošičku možná zaměření ne z takové té odborné, ale z té praktické, třeba co se týče řízení firmy, zaměstnanců, podřízení, nadřízení. My se snažíme hodně orientovat na lidi a na řízení lidí pomocí vztahu, takže kdyby to bylo něco s řízením lidí, tak bych to uvítal. Mě osobně by zajímala tematika managementu, řízení, také menší firmy. For the future, I would say it would be an advantage having maybe a couple of foreign speakers who actually come here as guest speakers to deliver some interesting topics to the locals, and maybe have more time for
proper networking sessions between the foreigners and the locals. Because, for example, we had some English lessons held today, but they had to be held in a shorter time because obviously time wasn't on our side. So maybe having longer stretches of periods of time. For a conference like that, yeah, suggestion future is I think you should divide, you should have it in English. This conference was very broad in its coverage, and I think maybe to reduce the number of topics, to take perhaps more cultural communication topics as a theme, take marketing as a theme. I am a teacher by profession, so I think from my point of view it would be maybe beneficial to the people here if I could give maybe short lessons so that we could have some interaction and they would be able to see how a real language lesson in English works in a school. Networking is a good topic always. Intercultural management is a good topic, I think, if you look at the European level. Těšíme se na další konferenci, která proběhne někdy na přelomu března a dubna, která bude navazovat na současná témata a doufám, že se tam uvidíme.